Základní kámen domova důchodců Velké Hamry byl položen v roce 1979 a v roce 1984 byl domov důchodců slavnostně otevřen. Tehdy byla kapacita pro 140 uživatelů. V letech 2006 až 2008 proběhla kompletní rekonstrukce domova důchodců. Vznikla zde nová moderní budova pro 133 uživatelů. Co je posláním vašeho zařízení? Posláním našeho domova je poskytovat potřebné služby sociální a ošetřovatelské péče s individuálním přístupem k uživateli tak, aby byla plně respektována jeho přání, potřeby a byla zachována jeho důstojnost a svoboda v rozhodování. Hlavně klademe důraz na podporu uživatele v udržení si co nejvyšší kvality života, aby zůstal co nejdéle soběstačným a o svém životě rozhodujícím člověkem. Jaká je cílová skupina vašich klientů? Cílová skupina jsou seniori, kteří dosáhli důchodového věku, to znamená 65 let, kteří jsou nesoběstační a potřebují pomoc druhé osoby. My jsme poskytovali dříve dvě služby, byl to domov pro seniory a domov se zvláštním režimem. V současné době poskytujeme službu pouze domov pro seniory. Většinou ve všech zařízeních, které máme, které slouží vlastně pro seniory, tak vždycky je rozděleno do dvou skupin, to znamená domov pro seniory a potom domov s zvláštním režimem. A postupem času došlo k tomu, že v tom loňském roce byla změna registrace této služby právě jenom na domov pro seniory. My jsme k tomuto kroku přistoupili z důvodu, že pro domov se zvláštním režimem jsme neměli dostatek uživatelů. Uživatelé nám s jejich věkem a odchodem odešli a nenaplňovala se kapacita. Z tohoto důvodu jsme měnili službu a poskytujeme jenom domov pro seniory. Domov důchodců musí zajistit pro své klienty i zdravotnickou péči. Jak to u vás funguje v tomto směru? Zdravotnickou péči zajišťujeme vlastním zdravotnickým personálem, který tvoří sestřičky. Máme tady 7 směnových sestřiček a 4 staniční sestřičky, které vedou oddělení. Do domova důchodců dochází každý týden lékař, který se stará o naše uživatele. Dále máme vlastní rehabilitační zdravotní sestřičku, která poskytuje zdravotní péči předepsanou lékařem. Kolik procent klientů využívá například té rehabilitace? Bylo by potřeba, aby využívalo 100% uživatelů, protože jejich zdravotní stav je opravdu někdy velmi špatný a potřebovali by více cvičit, ale jedna sestřička toho zase tolik nezvládne, takže má ten svůj den rozčlenění na péči, kterou poskytuje v rehabilitaci a potom odpoledne chodí na oddělení, kde cvičí s jednotlivými uživateli. Ještě bych ráda doplnila, že každé ráno mají uživatelé na odděleních cvičení, kde cvičí na chodbách a vždycky bývá plno. Vnímáte nějaké pokroky, co se týče té rehabilitace? Musím říci, že pokroky jsou velké, že máme spoustu uživatelů, kteří k nám přišli ve stavu, kdy leželi nebo byli na vozíku a podařilo se nám je rozchodit, že i za pomocí francouzských holí se mohou sami pohybovat, což považuji za velký úspěch. Z našich velkých úspěchů můžu popsat příběh paní Šimunkové, která se do našeho domova důchodců dostala před 4 lety. Začíná u nás 5. rok a v době nástupu byla po několika mozkových mrtvic, které můžeme načítat pomalu na desítky. Bylo jich okolo 16 a opravdu byla ve stavu, kdy jenom ležela, neměla zájem o dění v domově důchodců, nepoznávala pomalu své příbuzné a blízké. Vypracovala se tak, že nám v současné době přednáší Erbenovu kytici naprosto z paměti, bezchybně, pravidelně chodí na trénování paměti, chodí do terapeutické dílny, účastní se každý den různých akcí, které zde pořádáme, chodí na hodiny němčiny, má zájem o dění a je naprosto úžasná. Mateří douška, zemřela matka, do hrobu dána, siroty po ní zůstaly. Ty přicházeli každičkého rána a matičku svou hledali. I zžerelo se matce milých dítek, duše její se vrátila, vtělila se v drobnolistý kvítek, jímž mohylu svou pokryla. Poznali dítky matičku po dechu, poznali ji a plesali. A prostý kvítek, v němž našli útěchu, mateří douškou nazvali.
Rozpočet naší organizace, který se vždy sestavuje na rok, je přibližně 41 milionů 500 tisíc korun. 60% z toho kryjeme vlastními příjmy, které tvoří právě příjmy od uživatelů za pobyt, stravu, příspěvek na péči, jsou tam i platby ze zdravotních pojišťoven. Přibližně 25% hradí Ministerstvo práce a sociálních věcí, dostáváme dotaci, a 15% činí příspěvek zřizovatele. Tady se Liberecký kraj podílí zhruba 8 miliony korun ročně, Ministerstvo práce a sociálních věcí přispívá 11 milionů korun a celkový rozpočet je 41 milionů korun, to znamená, že ten rozdíl mezi tím, co dává ministerstvo a Liberecký kraj, jsou vesměs úhrady od klientů anebo dary. Úhrada od uživatele se skládá za úhradu za stravu, která je v rozpětí 120 korun až 128 korun, a to podle toho, zda je strava normální nebo diabetická. Diabetická strava je právě těch 128 korun. Dále si uživatelé hradí poplatek za ubytování, který je v rozmezí 146 až 169 korun denně, a závisí to na typu pokoje. Záleží to na tom, zda je uživatel ubytován na jednolůžkovém či dvoulůžkovém pokoji, zda je u pokoje balkon nebo ne. Měsíční úhrada tak pro uživatele vychází v rozmezí 8220 korun až 8670 korun, přičemž uživateli z jeho důchodu musí zůstat 15%. Jak zde mohou klienti trávit svůj volný čas? Pro naše klienty máme připraveno mnoho volnočasových aktivit. Každé dopoledne se mohou zúčastnit pracovní terapie v naší ergoterapeutické dílně, která je velmi pěkně vybavená, pracují tam s hlínou, máme keramickou pec, vytvářejí výrobky, pracují s papírem, pečou. Zrovna dneska máme narozeninovou oslavu, takže uživatelky připravují sladké dobroty pro oslavence. Zaměřujete tyto aktivity nějakým způsobem také tematicky, například jsou Vánoce, Velikonoce? Určitě se na toto soustředíme. Například letos chystáme v našem domově velkou vánoční výstavu, kde budeme vystavovat vánoční výrobky, ale nejen vánoční výrobky, ale vše, co uživatelé v průběhu roku vyrobí. Jsou to velikonoční věci. Uživatelé nám dělají i výzdobu domova. Při procházce domovem můžete na každém místě najít jejich výrobky. Účastníte se také veletrhů, které pořádá Liberecký kraj? Ano, pravidelně se účastníme jak velikonočního veletrhu, vánočního, jezdíme i na veletrh poskytovatelů sociálních služeb a vždy máme radost, že se můžeme prezentovat a že se máme čím chlubit. Aktuálně jste navázali spolupráci s muzeem v Jablonci nad Nisou. Prozraďte nám něco více. Je to pilotní program, jedná se o akci, která má název Povím ti to korálky. Naši uživatelé dostali od muzea velký takový pytel z korálky, které si přebírají, a budou si tvořit korálkovou abecedu a na silon potom budou navlékat vzkazy pro své blízké příbuzné, kterým budou chtít něco sdělit. Já jsem tady od 17. dubna 5. rok a líbí se mi, tady jsem spokojená. Grilování masa jsme tu měli. I o kulturu se nám tady starají dobře. Na co třeba ráda vzpomínáte? Na nějakou akci, co tady byla? Byl tady sportovní den. 5 disciplín tady bylo. Máme akce i mimo, snažíme se každý měsíc, pokud je hezké počasí, vyjet na výlety. Byli jsme například na Pěnčíně ve výletním areálu, měli jsme objednaný vláček, udělali jsme s nimi okruh z Pěnčína na Krásnou. Toto bylo i ve spolupráci například s domovem důchodců Semily, takže jsme opravdu zaplnili celý vláček, uživatelům se to velmi líbilo. Byli jsme na výletě na Petříně, na Hamštejně, takže rozhodně se uživatelům věnujeme i po této stránce. Kromě toho ještě naši uživatelé můžou každý den v odpoledních hodinách využít další akce, jako je hodina němčiny, mají odpoledne zpívánky, mají reminiscenční terapii a opravdu každý den si mohou vybrat ve svém volném čase, jak ho chtějí strávit. Je zde možnost zaměřit se individuálně na jednotlivé klienty?
Na to klademe velký důraz. Pro každého uživatele máme připravený individuální plán, který se sestavuje při nástupu uživatele. Klademe důraz na jeho přání, potřeby, komunikujeme s rodinou, s lékařem. Tento plán se v průběhu pobytu uživatele přehodnocuje. Klademe důraz na to, aby se měnil podle přání a potřeb. Jak je to v případě kontaktu s rodinou? Má rodina možnost navštěvovat klienta a případně kdy? Rodina má možnost navštěvovat klienta v průběhu celého dne. Může v podstatě od rána od 7 hodin do 10 hodin do večera klienta navštívit kdykoliv. A musím říct, že náš domov je velmi navštěvovaný, že příbuzní opravdu rádi sem k nám chodí za svými příbuznými. Já si myslím, že ten objekt je velice dobře strukturován, protože vlastně je v městě Velké Hamry, jakoby na okraji. Je velice krásný výhled zde na Krkonoše i na Jizerské hory. Je to v prostředí přírody, která je všude okolo nás. Takže já si myslím, že je to velice dobře situováno a celý ten objekt prošel rozsáhlou rekonstrukcí v roce 2006 a je vidět, že je opravdu moderní jak zvenku, tak i zevnitř. Takže dneska můžeme klientům poskytovat opravdu krásné ucelené služby, protože ty podmínky v tomto zařízení opravdu jsou na velice vysoké úrovni. Jednolůžkové a dvoulůžkové pokoje s vlastním sociálním zařízením vznikly po rekonstrukci po roce 2008. V současné době je 34 dvoulůžkových pokojů a 65 jednolůžkových pokojů standardně vybavený polohovací postelí, polohovacím křeslem, skříní s trezorem, stolečkem pod televizor, židle, stoleček, běžné vybavení. Jak byste zhodnotila spolupráci s Libereckým krajem, ať už z pozice manažera organizace, tak i z lidské stránky, jako je například osobní přístup a podobně? Já jsem se spolupráci s Libereckým krajem velmi spokojená. Myslím si a rozhodně si stojím za tím, že bych přála každému kraji, aby měli takového radního pro rezort sociálních věcí, jako máme my, protože pan Petráček udělal obrovský kus práce a snaží se zajistit financování pro sociální služby a je to úkol velmi nelehký, protože peněz je ve státním rozpočtu čím dál tím méně a je to opravdu náročný úkol. Od toho roku 2010 je zde nové vedení. Já si myslím, že ta spolupráce mezi vedením tohoto domova pro seniory a Libereckým krajem je na dobré úrovni. Já si myslím, že došlo zde i ke spoustě věcí. Pokud pominu to, že ta budova byla rekonstruována, tak samozřejmě i jednotlivé aktivity okolo té budovy. Třeba v letošním roce jsme odkoupili pozemek od města Velkých Hamrů, který je součástí tohoto domova seniorů a chystáme ho nějakým způsobem upravit tak, aby klienti mohli ze svých pokojů přímo vycházet na tuto zahradu, kde budou trávit svůj volný čas a budou zde mít různé aktivity. My jsme jednali s městem Velké Hamry, kterému patřil pozemek pod domovem důchodců. Jedná se o zahradu, kterou roky využíváme, ale nebyla v majetku Libereckého kraje. Podařilo se jednáním zahradu odkoupit a nyní uvažujeme o rekonstrukci, která je velmi potřebná. Rádi bychom, aby vzniknul po rekonstrukci prostor, kde bychom mohli s uživatele dělat kulturní akce. Je potřeba jim zpřístupnit chodníčky pro nácvik, chůze, aby mohli venkovní prostory více využívat. Takže dá se říct, že i v tomto případě máte od Libereckého kraje přislíbenou nějakou podporu? Je přislíbená podpora, a to podpora morální. Doufám, že vyjde i finanční podpora. Pokud by toto vyšlo, budou mít uživatelé daleko větší komfort, protože v přízemí není možné nyní zajistit bezbariérové výstupy z pokojů. Je to velká škoda, protože ten prostor je opravdu velmi krásný. Máme zde 82 zaměstnanců. Bylo by potřeba více posílit přímou péči, potřebovali bychom rozhodně více pečovatelek, tak aby byla ještě kvalitnější péče. Musím říct, třeba za naše oddělení, kde máme většinu klientů spolupracujících, chodících, jsou hodně soběstační, takže ty klienti vyhledávají služby sestřiček, ale spíš jenom o tom, aby se utvrdili, že ty sestřičky tady jsou, domluvili si, co budou potřebovat a tu minimální péči potřebují minimálně. Jo? Pokud zrovna ten den se necítí dobře, tak ví, že ta sestřička tady je a že kdokoliv jim bude moct pomoci, že si zazvoní a nebo si za tou sestřičkou dojdou a domluví se, že ten den se prostě necítí dobře a ta sestřička, že je tady na blízku, že prostě na ty svoje problémy a starosti nejsou v tuhle chvíli sami. Zhruba do roku 2008, než vznikl zákon o sociálních službách, tak Ministerstvo práce sociálních věcí dávalo určitou částku na jedno lůžko.
čili pak se dalo krát počet lůžek a z toho plynul rozpočet z Ministerstva práce sociálních věcí. Dneska ten rozpočet je trošičku takový všelijaký, protože Ministerstvo práce sociálních věcí si udělalo jakýsi vzoreček, podle kterého hodnotí jednotlivé služby, a my jsme vždycky předpokládali, nebo jsme se aspoň snažili o to, aby ten kraj, který má vysokou spoluúčast na financování provozu svých zařízení, dostával samozřejmě od Ministerstva práce sociálních věcí více finančních prostředků. Bohužel se ukázalo v těch posledních dvou letech, že tomu tak není, a my to samozřejmě kritizujeme jako Liberecký kraj, protože my jsme po hlavním městě Praze druhý jakoby kraj, který dává nejvíce finančních prostředků na chod svých zařízení. Přesto jsme druhý kraj v rámci celé republiky, který dostává nejméně finančních prostředků od Ministerstva práce a sociálních věcí. Rozhodně tato doba není jednoduchá. Každý rok bojujeme s nastavením rozpočtu. Stát se podílí čím dál tím v menší míře na financování sociálních služeb. A otázka do budoucnosti je velmi nejistá, a to jak pro zaměstnance, tak pro uživatele, ale pevně věřím, že nastavený standard zůstane zachován, že stát si uvědomí, že tyto služby jsou velmi potřebné, že starých lidí přibývá a zaslouží si důstojné stáří. My si nemůžeme dovolit to, že bychom neměli finanční prostředky. Samozřejmě těch finančních prostředků není na zbyt, abychom uzavírali nebo rušili služby v domovech pro seniory. Nedovedu si představit, kam bychom seniory poslali, že bychom jim řekli, už zítra nechoďte, to asi dost těžko nejde. Takže my se snažíme prostě hledat finanční prostředky v rámci svého rozpočtu. I když to není úplně jednoduché, že ta spoluúčast Libereckého kraje se rok od roku zvedá. V roce 2008 to bylo 42 milionů, v letošním roce už je to 130 milionů a ještě není konec roku. Takže to není úplně jednoduchá situace, ale snažíme se, a myslím, že se budeme snažit i do budoucna tu síť, kterou v rámci Libereckého kraje domovů seniorů máme, se budeme snažit udržet už v rámci toho, že ty data takto máme zpracovány ve střednědobém plánu Libereckého kraje a ten rozvoj je takto nastaven. Je pravdou, že spíše bychom se měli více orientovat na terénní služby, to znamená, aby klienti zůstávali ve svém přirozeném prostředí doma. Nicméně ta kapacita, která dneska je v těch pobytových službách v rámci domovů pro seniory, je dostačující.